Vedení Prahy zná novou podobu jedné z nejfrekventovanějších ulic pražského Břevnova. Rekonstrukce Bělohorské ulice by měla začít přibližně do 2 let. Změny by se měly týkat vozovek, chodníků, tramvajových kolejí i zdejšího mobiliáře. Ta ulice je vlastně, ačkoliv je po rekonstrukci, tak má spoustu neduhů, jako je bariérovost, chybějící přechody. Je tam spoustu takových plácků, kde by se lidé mohli zdržet, kdyby vypadaly jenom o trochu líp. Bělohorská má velký potenciál, je trochu zanedbaná. Těším se na to, že z ní bude opravdu snad teda výstavní městská třída, kde bude všechno, na co si lidé jenom vzpomenou. A právě proto vedení Metropole společně s Prahou 6 do projektu zapojili také veřejnost. Formou ankety tak konkrétní změny mohli navrhovat i místní obyvatelé a lidé, kteří Bělohorskou ulicí projíždějí. I spolu s nimi jsme vymysleli vlastně lepší řešení. Budou tam nové chodníky, nová vozovka, někde přibydou přechody, někde ubudou parkovací místa, někde zase přibydou. A u školy na Mariánce bude hodně změn, tam se vlastně úplně změní ta bariérovost, takže to bude velmi bezpečné místo a velmi přístupné. Přibýt by měly také stromy. Opraveny a rozšířeny pak budou chodníky, které navíc dostanou i novou dlažbu. V plánu jsou i odpočinková prostranství. Nahoře u Kaštanů, tam jsou takové ty dvě slepé uličky, myslím, že se jmenuje Konec Chlumského, tak tam by měla vzniknout taková jakoby relaxová pobytová zóna, protože tam jsou i nějaké restaurace, nějaké obchůdky, takže tam by to mělo být opravdu na odpočinek, na to koukat prostě na lidi, protože lidi se rádi dívají na lidi. V tuto chvíli už vedení Prahy vybralo projektanta. Celková rekonstrukce ulice Bělohorská by měla být na 19 milionů korun. Začít stavět by se mělo v roce 2021. Kristýna Svobodová, Televize Praha.